Ukážeme vám také ženy, které zhubly 65 kg za půl roku. Údajně zázračné tablety, čaje nebo náplasti, které slibují zhubnutí mnoha kilogramů bez cvičení, odříkání a úpravy jídelníčku, jsou jen nesmyslným reklamním trikem. Podle odborníků je nejdůležitější změnit jídelníček a hýbat se. Tím se řídila i Pavla Dittrichová, která za pár týdnů zhubla přes 20 kilo. 10 kilo zhubla za 3 měsíce Jitka Vacková z Plzně. Pavla Dittrichová, také Plzeňanka, je dokonce o 20 kg lehčí. Obě se shodují na jediném. Bez pohybu a úpravy jídelníčku nemá hubnutí smysl. Myslím si, že ten pohyb k tomu hubnutí je důležitý. A ta strava, upravit stravu. Ten pohyb, ten k tomu patří. A ono i tím, jak hubnete, tak se můžete líp hejbat. Takže vás to i tak jako motivuje k tomu se sebou něco začít dělat. Jo. Hubnutí bez pohybu reálné není. Stačí plavání, stačí procházky, ale alespoň 2krát v týdnu nějakou pohybovou aktivitu určitě udělat. Pavla nosila oblečení velikosti 46 a vyzkoušela spoustu diet. I když občas pár kilo schodila, brzy se vždycky vrátila na původní váhu. Tu kožroutskou polívku, já nevím, nízkobílkovinovou dietu, i dělenou stravu, jo. A některé diety opakovaně, jo, ale prostě vždycky to bylo takový, že člověk se celou tu dobu těší, až ta dieta skončí a bude se moc konečně najíst. Zde dělají vlastně lidi největší chybu, protože nejí, drží diety a pak se jim vrací jojo efekt. Po letech neúspěšného hubnutí se obrátila na odborníky. Radikálně změnila jídelníček i zvyky. Dřív nesnídala, dnes jí každé 3 hodiny. Cvičí a je sama se sebou spokojená. 21 kilo, mám pocit, že můžu lítat.